Přátelé, já vás zdravím u další filmové recenze a tentokrát tady máme dlouho očekávaný film Tiché místo 2. To dlouho očekávaný film je jako tady úplně fakt jakože doslova, protože ten snímek vlastně už vyšel v minulém roce, ale byl i hned ustřižen skin, protože byl covid, takže jsme na něho čekali jako rok. Jo. I když takhle byl i Rychlá zběsile, i když to se nedostalo vůbec do kin, ale to nechme bejt. Tiché místo 2 je velice specifický snímek, a to z toho důvodu, že pokud jste už viděli jedničku, víte, co od toho očekávat. No a právě jednička byla hodně originální. Ve své době, což je 3 roky zpátky, mimochodem i na jedničku jsem natočila recenzi, koho by to zajímalo, třeba tak zpětně se podívat. Jednička byla ve své době hodně originální, nebo ne hodně, ale v některých aspektech originální a opravdu bavila a byla povedená. No a ty očekávání na dvojku mohla i nemusela, to je na každém z vás, jako být vysoká, jo. No a dvojka se ku podivu vydala trošičku jinou cestou a už jenom za tohle má u mě režisér John Krasinski jako opravdu další, jako krásný plusový bod. Mimochodem právě režisér John Krasinski režíroval jedničku, dvojku, je mimochodem i hlavní herec jak kdyby z jedničky a teďka ve dvojce jako taky se tam objeví. No a pojďme na to. Recenze bude samozřejmě bez spoilerů a jdeme nejdřív na to zásadní, a to je tedy příběh, a pak si řekneme pár dalších bodíků a hlavně to největší plus a to největší minus, nebo dneska se totiž to plus a minus bude trošičku mezi sebou prat, ale to pochopíte. Dobrá tedy. Příběh začíná přesně tam, kde končí jednička, čili pokud jste neviděli Tiché místo 1 a chystáte se na dvojku, tak budete úplně ztraceni, to se na to vůbec nedívejte, jo, protože tam jsou fakt zásadní věci, které potřebujete vědět z jedničky, abyste to tak nějak pochopili. Takže dvojka začíná tam, kde končí jednička, máme zde tedy hlavní hrdiny, kteří musí odejít ze svého bydliště, no a vydat se do nebezpečného světa a samozřejmě musí přijít na to, co dál, jak přežít a no a hlavně asi jak přežít, to je to zásadní. Příběh je prakticky fakt jenom takovejhle jednoduchý a prostinký, ovšem o tom to není, ani první díl nebyl o příběhu, ale byl hlavně o té atmosféře a o hlavních hrdinech, o které jste se báli, herecké výkony tam byly super a i zde ve druhém díle je to to samý. Herecké výkony bravurní, suprovi, a opět je to hlavně o té atmosféře a opět to funguje. Je to jeden z těch největších plusů a kladů tohoto filmu, že atmosféra a herecké výkony si jako budete užívat. Snímek je poměrně krátký, trvá pouze 95 minut a po celou dobu se nebudete nudit. Pojďme si to ovšem trošičku rozkouskovat. Film Tiché místo 2 je, jak už jsem řekl, trošičku jiný než jednička. Jednička byla taková minimalistická, prakticky se to celé odehrávalo jako na jedné farmě plus pár scén někde jinde. No a dvojka se vydala trošičku výpravnější cestou, snažila se dvojka být větší, akčnější, celkově velkolepější, a to zde máme nějaké plusy a nějaké minusy. Protože máme zde o hodně víc akčních scén než v jedničce. Já nevím, kolik tady těch akčních scén je, jo, asi 5, 6, některá větší, některá menší. A třeba hned úvod filmu je naprosto bravurní. Jakože naprosto bravurní a ten rukopis režiséra Johna Krasinského je takovej za mě strašně dobrý. Takovej poctivej, dobrá kamera, ta atmosféra, hned to na vás dýchne a fakt super. Jasný, že tento režisér John Krasinski, nemůžete ho srovnávat jako s géniama jako Steven Spielberg, Christopher Nolan nebo takhle, to rozhodně ne, ale John Krasinski jako režisér prostě umí. On je dobrý i jako herec, ale fakt je dobrý i jako režisér, to mimochodem, já zase odbočím, se omlouvám, ale je to zase krásná jako ukázka toho, jak máte herce a pak najednou loop, jdou natočit nějaký film a natočil nějakou pecku, jo? Tak jako Kevin Costner mu Ruplov bedně natočil Tanec vlky, že jo? Oscarový film jak kráva, tak John Krasinski, sice teda Tiché místo 1, 2 jsou jeho 3. a 4. film, on natočil nějaký 2 filmy ještě předtím, z toho jeden byla jako hrozná sračka a jedno bylo něco průměrného, ale to, co jsem chtěl říct, je právě to, že ty akční scény, i díky strašně zajímavé, dobré kameře a hereckýma výkonama, ty
je to prostě zapamatovatelný. Hnedka úvodní scéna, to není jako spoiler, to jste mohli vidět vlastně v traileru, protože John Krasinski jako hlavní hrdina se tady, no ne hlavní hrdina, ale jako hrdina se tady mihne, i když asi víte, kdo viděl jedničku, jak dopadl v jedničce, že ano, tak je tady jak kdyby nějaký flashback, prostě den jedna, a jako ta celková ta scéna, která trvá asi 10, 12, 15 minut, tak nějak, samozřejmě se stříhama, není to jedna scéna, jo, ale jako úvodní, dejme tomu úvodní sekvence toho filmu, tak je jakože fakt bravurní, bravurní. Já tady ten film jsem dokoukal před chvílí, takže to mám všechno ještě až moc čerstvý, jasný, ale už teď vím, že na ten film budu vzpomínat tak, že si řeknu, jo, je to plus minus asi jak jednička, ale pár scén je tam fakt superových. A víte, to je to největší plus, to je ten největší plus tohoto filmu. On vás totiž tento snímek neohromí ničím jiným než dobrou atmosférou, která na vás fakt dýchne, a pak těma scénama a dobrýma hereckýma výkonama, které jsou fakt uvěřitelné. Máme tady strašně, strašně dobrý úvod, pak pár nějakých scén, které jsou, dejme tomu, průměrné, něco trošičku nudnějšího a nějaké takové OK finále. Ale ty akční scény, když už tam jsou, tak jsou suprový. Já musím ale hnedka podotknout, že tohle beru jako velký plus, ale zároveň pro mnohé to může být jako minus. Já vám to vysvětlím totiž. Proč pro někoho tohle může být plus a pro někoho minus. Ten film totiž samozřejmě nestál stovky milionů a nemůžeme tento film a jeho akční scény a třeba právě vizuál, efekty, samotná monstra, nemůžeme to srovnávat jako s aktuálníma filmama v dnešní době, prostě s Marvelovkama, jo, nebo s něčím takovým, kde opravdu, jako když tam máte nějakou CGI potvoru, tak jako to nerozpoznáte od reality. Tady zkrátka jde vidět, co je prostě poctivý filmový řemeslo a co je počítačová potvora, prostě rozumíte, zelený plátno nebo něco takového. A jako jde to tady poznat. No a samozřejmě před x letama to bylo OK. V dnešní době už lidi jsou zhýčkaní a pro mnohé to může být rušivý element. Což u nového filmu chápu, že to někomu vadí. Jo, protože pochopte, pokud koukáte na akční sci-fi film, akční horor nebo prostě sci-fi cokoliv, třeba z roku 2005 až 10, možná až 15, tak ano, zub času, pokud nejste hloupí, tak jako pochopíte, že ten film už je trošku starší a ve své době to bylo to maximum, co dokázali, kdyby natočit scény, efekty. Jo, takže pochopíte, že to nebude úplně top na měřítka dnešní doby. Ale když jdete do kina na nový film z roku 2020/2021 a vidíte tam tohle, já naprosto chápu, že vás to někoho z vás, že to může rušit. Jo? Aspoň napište dolů komentářů, jestli třeba právě vám to vadilo nebo ne, protože jak říkám, za mě je to pochopitelný, ale já jsem zrovna ten typ člověka, diváka, který úplně v klidu přimhouří oko nad něčím, co není až tak dokonalý, když jsou ty kvality někde jinde. Jo? A jak už jsem řekl, tady ty kvality jsou fakt v té celkové atmosféře, v hereckých výkonech a i v té výpravě, která jako je jednoduchá, příběh jednoduchý, ale jako funkční. Jo, takže jako to máme to, že ty akční scény jsou super a na druhou stranu někomu to může vadit tam ty nedodělky v těch akčních scénách, které ale vždycky, a to může být jenom vkladu, musí to být jenom vkladu, nemusíte se mnou souhlasit, to je jako jasný, ale vždycky to funguje, pokud jde o atmosféru. Ten strach, když se tam jako něco děje, když jde o život, to jak to tady opět funguje jako v jedničce, že jako musíte být naprosto potichu, nesmí se nikde nic šustnout, jinak jako asi, že zemřete. To je super. A samozřejmě 3 roky zpátky, když vyšel první díl, tak to bylo úplně něco novýho. Od té doby tady máme ještě další filmy jako Bird Box, který funguje teda ne na uších, ale na očích. Film Potichu, který je trošku slabší, a ještě nějaký, to už jsou pak úplně sračky. Tak ale i tady si úplně, aspoň já jsem si úplně vzpomněl na tu jedničku, když jsem byl v kině, kde bylo téměř plný kino, plný sál, a
tam bylo tolik málo zvuku, že vy jste se nemohli ani šusnout na to, abyste jedli popcorn nebo něco, byste rušili celý kino. A jako je to zvláštní v dobrým slova smyslu, že i ve dvojce se povedlo tam dát fakt ty scény, kdy prostě je naprosto ticho, jo, a teď jako, a nesmí být ani jeden zvuk. Takže vy vlastně úplně minimalisticky skoro nic neslyšíte a přesto to, jako, to funguje tady tohle. Plusový bod. Celkově, pokud jde o zvuky, tak to není až tak minimalisticky jako jednička, ale zase jako těch zvuků a třeba hudba jako taková je tady úplně minimálně, ale je tady a když hudbu slyšíte, tak víte, že se něco bude dít. A mají to jako zase precizně udělané. Ta hudba je tady málo, ale když začne hrát, tak víte, že buď už se přímo něco děje, anebo že se něco bude dít. Super. Samotná stopáž 95 minut si myslím, že je úplně v pohodě a samozřejmě čím sledujete ten film a jde to do finále, tak si asi rozhodně, no asi ne všetci, ale nejde si nevšimnout, že opět jsou zde jak kdyby opakující se kulisy a tak jak třeba jednička, v jedničce ty kulisy, kde se to odehrálo, jak jsem říkal, že na té farmě, na statku nebo co to bylo, tak tady právě tím, že se ten film snažil být větší, velkolepější, tak najednou vidíte, ale že tady máte jako jednu nějakou oblast, nějakou cestu, druhou oblast, kde se odehraje závěr filmu, to nějak mezi sebou jako v těch scénách přeskakuje a možná jsem měl zrovna dneska, když jsem na to koukal, takovou jako asi na tohle blbou náladu, ale úplně jsem to jak kdyby pocítil, že tam není jak kdyby něco navíc, jo? Že prostě tam není žádná větší výprava, nebo tak, ale zase není to jako úplně nějaký velký minus a popravdě možná, až ten film uvidím po druhé, po třetí, tak možná už z toho vůbec nevšimnu, nebo naopak mě to bude vadit třeba ještě víc, jo? Že je to fakt možná až trošku víc okatě rozkouskovaný. Protože právě, abych nespoileroval, tak vlastně v finále filmu, poslední jak kdyby pasáž toho filmu, se odehrává jako na nějakým jiným místě a zase jde prostě úplně vidět, jako rozumíte, jakože kulisy tady a tady se to dotočí a zdar, jako jo, prostě nevím. Ale je to fakt možná drobnost, které jsem si všiml já a vy ostatní jste si to ani jste to nepostřehli, nebo vám to jako vůbec nevadí. A teda jenom znovu ještě zdůrazním, že mě jako ne, že by to nějak vadilo, ale všiml jsem si toho. Samotný závěr a finále filmu, což samozřejmě pro mnohé je jako zásadní, aby to mělo nějaký grandiozní konec, nebo aby se tam stalo něco epického, nebo aby to fakt bylo jako nějak završeno, prostě taková ta tečka, tak to možná budete zklamání, protože rozhodně nejlepší pasáž filmu je hned ten začátek. Závěr filmu je za mě v pohodě, je OK, ale není nikterak velkolepěj, nestane se tam něco jako že nějaký wow, prostě nějaký cliffhanger nebo prostě něco jako že jo, budete šokování, ne. Ale za mě je to přijatelný. Na druhou stranu opět musím podotknout, protože jsem to i četl a je to pravda. Zase musíme trošičku přimhouřit očka obě dvě. Nebo spíš vypnout trošku mozek, pokud jde o ten příběh. Protože příběh je jednoduchý, ale v pohodě. Ale ten lore, pokud bychom měli brát a chtěli se do toho světa víc ponořit a říct si teda, protože zde, to je velké plus, přátelé, zde vidíte den jedna. Co se vlastně stalo, tak nějak, jo, ne moc, ale vidíte vlastně asi ty mimozemšťany, jak přistáli na zem, vidíte ten první útok nějak, prosím vás, nikterak velkolepě. I tohle je poměrně minimalistický, ale suprový. Jo, ale nečekejte jako nějakou scénu, kde milion potvor bude zabíjet miliony lidí, to jako ne. Je to malinká, jako svým způsobem malinká scéna na jedné ulici, někde ještě něco a jako dvě, tři potvory. Jo. A to neberte jako spoiler, ono to šlo vidět z traileru a jako nic víc už tam až tak moc není, ale je to fakt strašně dobře natočený. Co chci ale říci, že pokud bychom měli se zamyslet tedy, nad tímto světem, tak se to zboří jak domeček z karet. Je to, přátelé, prostě jako film a je spousta filmů, kde ta mytologie a lore funguje a jsou až třeba téměř dokonalý. Vymyšlený dokonale. Duna je toho krásný příklad. Jasně, jako je to sci-fi a to, ale Duna je tak velkolepě, asi nejlépe jako vymyšlený sci-fi, co kdy bylo.
Pán prstenů, a vím, že to nedá srovnat s tímto, jo, ale chápete, tam se můžete do toho ponořit a funguje to, tady se ponořit nemůžete, protože ano, není to vůbec spoiler, protože to už bylo v jedničce, jistě víte, že ty potvory, ti mimozemšťaní, emzáci, jsou tedy neprůstřelní, ale mají prostě na hlavě přes nějaký ten, ty vole, krunýřoštít, nebo já nevím, co to je, velice citlivé vlastně, že jo, uši, oni vlastně nevidí, jsou slepí, mají jenom uši, to všechno, že jo, z jedničky, víte. A no, oni jdou teda tím pádem, tím způsobem jako nějak zabít kvůli těm jejím uším, že jo, prostě rozevřou tohle, to jste viděli v jedničce. No a ta dvojka to trošičku dál rozvíjí, jasný, jak jsem říkal, snaží se to být větší, velkolepější, více akční scény, to jasný. Takže to ta dvojka nějak rozvíjí. A to je úplně v prdeli, protože samozřejmě, přátelé, kdyby na Zemi, a já to říkám, prostě to už je fakt mimochodem, kdyby na Zemi zaútočili takhle mimozemšťani, tak jako, kdyby to bylo fakt reál, že se tohle stalo, tak vám říkám, že úplně v pohodě zabijem, jako, že armáda je rozseká na sračku ty mimozemšťany, protože jdou zabít fakt jako jednoduše. A ano, když si vezmeme, že na to přišla teda nějaká holčička někde na statku s tatínkem a ještě něčím, co by jako fakt jako mělo někoho napadnout, nějakého vědce, když ty vole zautočili na nás mimo, jako jo, myšlenkový pochody. Zautočili na nás mimozemšťani, dobře. Velice rychle se zjistilo teda, že jsou slepí a že jdou po sluchu. A ani jeden z nich si neřekl, ty vole, tak co kdybychom je zkusili nějak ohlušit, nebo něco naopak, něco hrozně hlasitýho, ne, ani jednoho piču se to nenapadlo. No tak pak se divte, že celé lidstvo vymře, vole, nebo téměř celé lidstvo. Takže, co tím chci říct, ne, nesmíte nad tím takhle přemýšlet, protože, jak už jsem řekl, domeček z karet, zborcenej, hodně rychle. To je fakt, ale pokud jste schopni tohle překousnout, tak tady máme velice kvalitní snímek. Já jsem natočil na jedničku recenzi před 3 lety, když vyšla, a já si nepamatuju, jaké hodnocení jsem jí dal, ale popravdě hodně podobné hodnocení bych dal právě i druhému dílu. Takže to zkusím takhle střelit. Mé hodnocení Tichého místa 2 je 70%. Slušný film, který nebude mezi topkama roku 2020 nebo 2021, ale bude hnedka pod něma. Hned pod těma nejlepšíma filmama tohoto roku bude Tichý místo jako sakra dobrý kvalitní snímek, který mě bavil a na který se rozhodně vždycky jednou za čas velice rád podívám. I na jedničku, i na dvojku. To je, přátelé, Tiché místo. V hodnocení od 1 do 10, kdy 1 je nejhorší, 10 nejlepší, ta 7. Prostě 70% nebo 7 z 10. Slušný film, nadprůměrný, dobrý. A komu ho doporučit, je to jednoduché. Samozřejmě fanouškům jedničky, i když pozor, je to trošičku se to vydalo jinou cestou tedy, ale je to tomu podobný. A nebo fanouškům post-apo atmosférickým sci-fi hororům, nebo fanouškům atmosférickým akčním filmům, kde pro vás není ta alfa omega, ta samotná akce. Tak vám všem bych to doporučil. A prakticky bych se nebál to doporučit, aspoň na zkoušku, protože ten film celkově je kvalitní, tak aby se na to podíval, ale musíte vidět jedničku, jo? Jinak na tu dvojku se nedívejte, to je zásadní. Ale i bych to asi doporučil, kdo by se nebál nějaký akčnější drama. Protože tady jako je to praktický, hlavně o té rodině, jak bojuje s tou nepřízní světa. Takže i těmto lidem bych to doporučil. Jo? Prakticky fakt i těm, co jako nějak sci-fi nebo akčňárny nemusí, tak i některým takovým by se to mohlo líbit. Maybe. No. Díky moc, že jste koukali až sem. Určitě budu rád, když napíšete po toto video vaše názory na tento film, recenze, jak byste ho hodnotili vy. A nebo samozřejmě, pokud máte nápad, jaký film bych mohl dál zrecenzovat, tak taky se nebojte to napsat. A my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj. Čau.